Takže my jsme Paja a Kaja a vyrábíme bio parfémy domácí homemade. No, napadlo nás to cestou ve vlaku, když jsme měli dlouhou chvíli a přemýšleli jsme, v čem bychom mohli být jedineční, co bychom mohli dělat a co by nás mohlo v životě rozvíjet dál. A napadla nás kosmetika a tím pádem jsme se pak přesunuli k parfémům. Shodou okolností to byla jedna z mých pracovních povinností v současné práci, kdy jsem jednal společně s inovačním centrem a v rámci toho jsem zjistil, že tady je program Inkubátor. A do značné míry ano, otevřela nám oči, ukázala nám směr, který si máme vydat a trošku ji pomohla nakopnout to, dotáhnout trošku dál. Takže očekáváme spoustu nových kontaktů, očekáváme to, že nás to nasměruje, jakým směrem se máme dát, ukáže nám to ten směr a dále očekáváme, že nám to trošičku ucelí pohled na celý náš projekt. Tak nejprve bychom se chtěli samozřejmě uchytit tady na našem domácím trhu a pokud by samozřejmě to mělo velký úspěch, tak určitě bychom byli rádi, kdybychom mohli expandovat do zahraničí.